Už ty? Už ty? No, jak se máš? Já to poznat. Ale na to musíš 10krát. Ale však ta lava se má točit až potom. Jo, no. To máš 500krát nedělat. Zero. Ale musí být na té zemi, ty vole. Nemusí. Ale se musí náhle zvednout. Náhle. Náhle. A on nespadne, on je debil. Taký žabák. Co to je? Co to je? On úplně jak žaba. Podrž to. To se na tak... Dáš to mě? Dobré. Počkej. Ne. Já letehnu. Běž na zem. Kurvo. Žabo. Jak se vám dneska daří po dešti v dýchání? Skvěle. 5krát. Jak? Oh. Však musíš mít hlavu dole. Hlavu. Dýcháš? Zhluboka. Kde ti ty ruce tak do kříže? Už. No teda. Já to je zůř? Máte. Co děláš ty píčo? Ty kurvo? Jako má úplně šedé vlasy. Já bych ho dokonala. Já bych tady položil ten chuj. Byl jsi? Dopíšu. Počkej, tak do piče, počkej. Počkej, tak. Počkej. Ty čo, do sebe. Já se na to udělám vždycky, piče, vždycky se položím na to. No tak ty počkej. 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 Prosím, pičo. Tak, a počkej, ty to křivíš úplně, ty prsty. Počkej, jak to tě vidět trošku z dálky. Ano, ano, ano. Pičo. Co to ty znamená, co?